Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Jsou tady středeční aktulky. Na dnešní aktulky mám set v barvičkách, který měli nejvíc hlasů a tím jsou limetková zelená, baby blue a jako mazlíčka mám bílou sovičku. Takže napište do komentáře, jak se vám sedí klíbí. A ještě než se vrhneme na dnešní aktulky, tak tu mám další pozdravy, takže zdravím Wendy, Bali, Nelí, teďko já to řeknu zkráceně, protože já bych byla schopná to zkomolit, jo, takže zdravím Olivu a zdravím Davida. No a teď už se vrhneme na dnešní aktulky. Tak, dnešní aktulky přinesly spoustu vylepšení, které si teď budeme postupně vyjmenovávat a ne na všechny se podíváme, protože ne na všechny mám možnost se podívat. Takže jako první tady máme, že když vlastně při nějakých úkolech uh, potřebujete použít předmět z inventáře, tak ho nebudete už muset přetahovat myší z toho inventáře na tu danou věc. Teď dám příklad, když třeba kydáte stáje. Nemusíte přetahovat lopatu na ten bobishon, ale stačilo, mělo by stačit, když zmáčknete Ečko. Já doufám, že jsem teď neřekla blbý příklad, Jo, doufám, že to funguje i takhle u těch dailyček, není to třeba jen u questů. Takže tak to by to mělo teď fungovat. Samozřejmě pro přetahovače, tady má Star Stable dobrou, dobrou zprávu, stále je možnost ty předměty přetahovat. Takže pokud vám nevyhovuje Ečko, tak furt můžete přetahovat jako za stará. Teď přeskočím pořadí, v jakém to psali na netu, protože bych chtěla vyjmenovat takové ty věci, na který se společně nepodíváme a až potom si projdeme věci, na které se můžeme i podívat. Takže jako další je tady nějaká změna ohledně načítací lišty. U všech úkolů, který mají načítací lištu, která trvá déle než 10 sekund, proběhla nějaká změna. Místo sledování toho, jak se ta lišta načítá, budeme přesunuti do kat scény. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, co je to kat scéna, tak je to vlastně taková videosekvence nebo animace. Takže to mě trošku mrzí, že si tohle teď neprohlídneme. Mě, mě vůbec nenapadá, když máte všechny hotové questy, a nenapadá mě, kde by se to dalo pomocí devíček získat. Vůbec teďko mě fakt nic nenapadá, takže, takže, až budu někdy kvestit u Danielky, tak jsem strašně zvědavá, jak to bude vypadat a teďkon se to bohužel neprohlídneme. No a teď už se konečně podíváme na to, na co se podívat můžeme. Přesuneme se na závody, protože teďkon by na konci závodu měly být nějaké fanfáry. Děkuji, že jsme urazila mýmu koní hlavu. Tak toto jsem nečekala. Já jsem čekala fakt nějaký fanfáry a nějaký třeba konfety, ale tohle z to, Ježíš, to je strašně pěkné. Victory for you and Bowie. O oh, my bože, to je hezké. Tak toto se mi strašně líbí, ty brdo, to se mi strašně líbí, to je super, ok. No a na poslední dnešní vylepšení se přesuneme, moje slova tady zase hází kamikaze, se přesuneme do Manoru, protože je tady zrušení omezení některých daily závodů. Všichni určitě dobře víte, že daily závody fungují tak, že si ten závod vezmete, odjedete, odevzdáte a on zmizí a můžete přijít až další den. Teďkon bylo tohle omezení zrušeno u celkem sedmi závodů, ty si za chviličku vyjmenujeme, takže od dneška můžete na vlastně těch závodech jezdit do zblbnutí a získávat nekoneční expy. Takže pokud na to máte nervy a náladu, tak vlastně v podstatě toho koníka za jeden den dokážete v pohodě vytrénovat. Protože když projdete všechny šampy, když projdete celou mapu, plus ještě tyhle ty koneční závody, tak máte jednoho koně za den vytrénovaného. Budete dostávat i XP a měli byste dostávat i šilingy. Tak. Závody, které, kterým bylo zrušeno omezení, jsou všechny tři závody na Vinicích. Závod uh, u Mlínu a všechny tři závody ve Firku. Já se přesunu do Vinic, protože když mám na výběr z těchto sedmi závodů, tak ty Vinice jsou mi asi asi nejsympatičtější, takže se přesuneme tam a vyzkoušíme si, jak to funguje. Tak, já si vezmu tenhle ten závod, protože ten je za 250 a to prostě chcete. A já jsem neodevzdala, teď koukám na tu šipku, na té minimapě, já jsem neodevzdala ten, ten závod Marlimu. Já jsem tu poň pro boha živýho. No nic, nebudu vám ukazovat celý závod, protože tady ten závod všichni dobře znáte. Takže já to tady katnu. Tady to je ale fakt jako strašně pěkný. Tak, teď když si odevzdáme quest. A znovu si a fakt. A fakt, je teda chviličku to trvá, je tam nějaký cooldown, než ten závod naskočí, protože jsem se nejdřív lekla, že tam není. A když jsem to vykříškovala a znovu otevřela, tak tam fakt zase je. Takže tohle to opravdu funguje a to je fajn, protože když si vezmete tady ten závod třeba čtyřikrát, tak máte tisíc zkušeností. Je to fakt raketa, ty. Ještě než to ukončíme, tak tady mám takové oznámení, které uh, může hodně hráčů ovlivnit. To oznámení vyšlo na news uh, včera. A uh, myslím si, že je dost důležitý uh, ho zmínit, protože některým z vás uh, dost možná přestane fungovat Star Stable. Máme tady nějakou úpravu minimálních požadavků na spuštění Star Stable. A to tak, že od 6. března musí mít váš počítač na instalovaný Windows 10 nebo novější, nebo macOS 12 Monterey. Já se omlouvám, jestli to vyslovuju strašně špatně. Jo. Já jsem boomer a nějaký takovýhle kraviny nemám, takže já vůbec netuším, jak se to vyslovuje. <laughs> a nebo novější, aby bylo možné spustit Star Stable Online. Pokud váš systém tento požadavek nesplňuje, zvažte upgrade, abyste mohli pokračovat ve svých jezdeckých dobrodružství. Případně se také můžete ponořit do světa Jorviku na zařízení se systémem Android nebo iOS. Zase omlouvám, boomer. <laughs> po 6. březnu přestanou být podporovány starší operační systémy, Účelem této úpravy je předejít bezpečnostním problémům a vytvořit ještě lepší herní zážitek. Takže od uh, 6.3. se tohle z to zavede, takže pokud vám od 6.3. přestane, nebo při spuštění Star Stable na Launcheru vyskočí nějaký oznam, tak uh, budete muset... Uh, buď upgradenout nějak počítač nebo si pořídit nový, protože jinak Star Stable potom už nespustíte. Příští týden uh, se podíváme na stívku na lonžování, takže zase se na to podíváme společně. Napište mi do komentáře, zda chcete, abych třeba příští aktulky natáčela na Manuele, že bychom se tam společně potkali, a nebo zda mám pokračovat tady v té outfitový, barvičkový challenge na Němcích, protože na Manuele nemám nic. A já podle toho se nějak zařídím, buď, buď uh, se potom teda potkáme ve středu, s některýma možná, do mě odchytí, a nebo potom pod další videjko zase dáme barvičkovou challenge. Já moc krát děkuji za zhlednutí, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem, pokud ještě nemáte odběr, koukejte se ho zkontrolovat, protože YouTube ty odběry kolikrát odstraňuje, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s vámi dneska loučím, mějte se krásně, užívejte si den a čau čau.